taky zajímavý výkon na tiskové konferenci předvedl po zápase trenér Liberce Luboš Kozel. Tak já budu šeptat, nevadí to, je to slyšet. Protože já fakt nic neřeknu skoro. Ne, tak já myslím, že jsme podali dobrý výkon. Bohužel se špatným koncem pro nás, no. Jako mrzí mě, že jsme přišli po dalšího hráče. Co, Ivane, můžeš dělat, když se tohle stane tobě, třeba na jevišti? Zažil jsi to někdy? Zažil, no. To je blbý. Mluvíš pak stejně, nebo... Ono, dá se tomu rozumět, ale je to nekomfortní jako věc, takže nemůžeš se opřít do toho hlasu. Musíš hrát tak, jako... A Davidské divadlo je malé, ale, že jo? To tomu je, nahrává. Je, ale my jezdíme hodně jako po republice a tam to jsou ty sály někdy jako opravdu velký, takže to je těžký. Někdy se to řeší i tím, že... protože herci hrajou často i nemocný, aby se zachránilo představení, tak se někdy pomáháme portem taky třeba. Aby se to. Ale tady je vidět, že ty hráči liberecký toho trenéra opravdu zlikvidovali. A musím říct tomu Matouškovi, že on hrál taky za Příbram, že tam začínal. A že to byl takový katan Bohemky. On takovýhle góly, jak dal teď Liberci, tak dával Bohemce. Náběh za obranu a už ho nikdo nechyt. A myslím, že dva určitě, možná i tři, dal Bohemce. Hrál i za Slávy, hrál i za Jablonec. No tak mu budeme držet palce, aby se mu vyhýbala zranění. Mimochodem, ty taky hodně křičíš. Jsem zrovna chtěl říct, že samozřejmě je to jako směšný, ale je to jako stává se to poměrně často, podle mě, když jakýhle počasí venku, a to není sranda, obzvlášť, když to mužstvo nehraje podle těch představ toho trenéra, tak jim chceš pomoct tím svým verbálním projevem a někdy to dopadne takhle. No. Tak příště si můžeš pomoct portem taky. Buď, anebo můžu nabídnout Lubošovi jako lekci techniky mluveného projevu, jo? Že si ten hlas musí posadit jako v té emoci, jako se sklidnit nějak, že... jako a pěkně to takhle, no. A nebo... A ukáž ještě, jako máš nějaký techniky na to vyloženě? Můžeš to posadit sem, bránit se, nervat to krkem. Rval krkem, evidentně. Rval to krkem? Rval to krkem. Já jsem že by mohli dát klokánka bonbon, víš? Jestli ještě jsou teda, jestli se ještě dělají. Já nevím, ale Karle, používáš něco podobného před všechno party třeba? Techniky nějaký lesy? Abys to nerval krkem? Ne, vůbec ne. Tak jako semafor, já jsem v semaforu, to je taky malý divadlo, o něco větší možná než Davidský a tam můžeš mluvit normálně, no tak jako... Nechápu, čím se vykřičel trenér, když prohráli, na koho řval teda. Na to Matouška možná. No, na to Matouška. Brzdi. No. Nezapomeň, za koho si hrával ještě nedávno. Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.